Ahoj holky, dneska jsem tady s dalším ranním stylingem a pamatujete, jak jsem vám minule ukazovala ten styling s tímhle svetrem, džíny a dlouhý kozačky, jak mi paní v Mercedesu jako pochválila, že mi to sluší. Tak dneska jsem se rozhodla udělat něco obdobného, ale tentokrát jsem si vzpomněla na můj oblíbený černý svetr. On je, vidíte, jakoby podobnej. Je dlouhý, je poměrně taky široký, má vlastně stejný jako ten úplet, akorát, že ten rolák ho má takhle a tenhle svetr ho má takhle, což v černé barvě nevadí, ale nemá rolák, tak to jsem si vyřešila zase po svým. A mimořádně nemám černý kalhoty, mám šedivý kalhoty. Jo. Oni mají takový tuhle specifikum, že mají takový jako motorkářský kolena a tady mají zip, který uvidíme. Já mám ty kalhoty i v černém, dokonce dvoje, jedny úplně na tělo a jedny takový jako trošku větší, což mi připomíná, že jsem minule říkala, že si nesmím kupovat ty větší věci, že pak do nich dorůstám. Ale tak mám ty malý, tak ty mě snad udržejí. Takže jsem vlastně se rozhodla, že ten jakoby, a už vidím problém, že ten černý svetr jako, abych nebyla celá v černém. Původně jsem chtěla vzít jako černý džíny, které jsou takový jako sepraný do šeda. Ale sakra, do svetru jsem taky už dorostla, koukám. To takový větší. A není tak dlouhý, koukám, jak jsem si myslela. Ten bílej rolák je určitě delší. Jo, jinak typ, jo, vždycky, když si třeba v krámě takhle vemete nějaký ramínko, takhle si to jako přikládáte, abyste to viděli, tak to ramínko nejdřív otočte vždycky, protože takhle si to dáte a vlastně to máte 10 centiáků pod tím, než kde to má být. Když to otočíte a dáte si to fakt až pod krk, tak to tak jako odpovídá. No, tak to jsem si myslela, že ten svetr je hodně delší, tak jsem, nevím, asi se mi srazil, nebo... Tak to se mi jako úplně nelíbí. No ale nicméně. A toto je, už vidím problém, že jo. Jednak mám pocit, že to šedivý prosvítá, což by dobře nevadilo. Ale tohle to se mně nelíbí. No tohle je úplně katastrofa. No ale uvidíme, jestli můj jako náhradní rolák s tím něco udělá. A náhradní rolák je samozřejmě nákrčák. Vidíte, že on v podstatě fakt jako vypadá, jako kdyby k tomu patřil, tak uvidíme, jestli tam vyrobí ten efekt, který chci. No, tak to je takový, to se mi nelíbí. To vylejzá. No, ale když se nebudu nějak vrtošit, on je docela takový jako utemovaný ten nákrčák. Se uvařím asi. Že to není takový ten, jako, že by to udělalo ten rolák, co tak jako trošičku odpadá. Ale teď mě napadlo, pamatujete, jak jsem vám ukazovala ten super nákrčák s tím zipem, tak ten by na to možná byl jako dobrý. No, každopádně to vůbec nevypadá tak, jak jsem si představila, ale jak vidíte, to se prostě někdy stane. No, to je zvláštní. No a teď jsem si, dneska pro vás mám i boty, protože jako samozřejmě, kdybych si k tomu vzala ty vysoký kozačky nad kolena, jak jste zvyklí, tak ty jsou jako úplně super k tomu, jo. Prostě bude to zase jednoduchý, jenom sportovní a tak. Ale, protože si chci jako projít a když v nich chodím dlouho, tak mě něco prostě tam nesedí. Takže mám tyhle ty botičky, já mám, vidíte, to jsou úplně stejné boty, jedny jsou krátký a jedny jsou dlouhý. Takže dneska jsem, jak říkám, vzala jsem si pro vás i boty, abyste se rozhodli, a já se rozhodla, kterýž to použiju. Vydržte. Tak to. Jako už musíte zase vidět, jak tahle noha opticky vypadá jako štíhlejší. Tady mě vadí tohle. Jo, že vlastně ta bota a hned, musím si sundat ten náhradní rolák na chvíli, nebo... Prostě jak říkám, jak máte krk v teple, tak jste celý v teple. Je to mazec. Lubico, zdravím! Vy, kdo se díváte na YouTube, tak to je živé vysílání na Facebooku, který potom nahrávám pro vás na Facebook.
No, já bych jako šla samozřejmě do těch dlouhých, ale jak říkám, vadí mi tady to koleno, ale to jsem zase já. Jo, a ještě mám tady bundu k tomu. Tu jsem koupila loni v Zaře, nebo už předloni dokonce. A ta se mně jako úplně mega líbila. No, takže potom s tou bundou. No, nevím jak vy, já tam furt vidím ty dlouhý. Ty kolena, převlíkat se nebudu, ty kolena mi tam jako úplně k tomu neseděj, ale tohle si musíte odmyslet. Tam, něco tam bude, buď tam bude tohle, aby tam nebyly vidět ty trička, nebo bych se ve finále jako úplně převlíkla, kdyby jako to nemělo fungovat. No a teď si ještě sundám tu bundu, že ona je taková macatá. A teď poslední dobou furt mám, jak na to šáhnu, jak se mi vypíná to vysílání. A protože je venku mlha, to znamená vlhko, tak abych uchránila své vlasy toho vlhka, tak si vemu tu čepičku, jak jsem vám ukazovala, jak si tam ty vlasy takhle do ní hezky vždycky jenom schovám. A když je potřebuju, tak si čepičku jenom sundám, proklepu hlavu a je to. No, tak jak říkám, no, tahle varianta se mě úplně kdyby tam nebyly vidět ty trička, no, tak to ještě asi nějak jako přežiju i takhle. Ale vidíte, ten tip je v tom, že je dobrý, abyste znali prostě to své oblečení. Když toho máte mraky jako já, tak občas prostě zapomenete. Ale je taky možná varianta, že ten se to prostě jednoduše slíknu, vezmu si tenhle rolák, to můžeme i vyzkoušet, že? Ale to taky není, to je rolák taky ke krku. To zase nechci jako nic jako ke krku, ale tak jako můžeme to vyzkoušet. Se tady před váma obnažím. To je jiný černý rolák. Prostě černý roláky jsou jako neuvěřitelně sexy a prostě šik a elegantní. To má prostě, ani neříkejte zase jako, že vám černá nesluší tyhle ty. To prostě namalujete, učešete a bude vám to slušet. No, tak co? Co vy na to? No, skoro bych řekla, že to je lepší. Jako. No, není na tom, jo, říkám, není to prostě žádná věda. Jednoduchý, pěkný svetr, dobrý kalhoty a dobrý boty. A jdeme. Jo, vidíte těch 15 brát, co mi tam vylejzá hned? A to je jako to je volný rolák, to není žádný jako úplně, že by mě tam nějak masakroval. No jo, prostě jsou tam, no tak co nadělat. Tak jo, mějte hezký den a pište si, co by vás zajímalo. Pište, já budu natáčet. Ahoj.